Už po 22. proběhl v Ústí nad Labem Mezinárodní festival sborového zpěvu. Konal se minulý víkend a návštěvníkům nabídl vystoupení celkem 8 českých a zahraničních pěveckých těles. Akci uspořádalo kulturní středisko města Ústí nad Labem ve spolupráci s Ústeckým muzeem. Svou návštěvou festival poctila i primátorka města Věra Nechybová, která má ke zpívání překvapivě blízko. Já jsem zpívala ve školním dětském sboru a pak jsem chodila do Lidové školy umění k paní profesorce Švábové, ale puberta mě trošku odvedla na jinou cestu a je mi to dnes moc líto. Vůbec poprvé se na festivalu prezentoval například pěvecký sbor Kvítek z Loun nebo pražský oktet. Jako host vystoupilo vokální kvarteto The Swings. Pořadatelé festival využili i k poděkování těm, kteří stáli u jeho zrodu. Ocenili jsme lidi, kteří pro sborový život v Ústí nad Labem něco znamenají a znamenali. A ocenili jsme profesora Fialu, profesora Koberleho, docentku Koberlovou a profesora Říhu a docenta Kuželku. Jeden z oceněných zakladatelů festivalu Vlastimil Koberle si současnou podobu akce pochvaluje. Já jsem velmi rád, že to nezaniklo a že ten festival víceméně, jak je vidět, jde kupředu a je velice různorodý, že tu je spousta bezvadných těles a i z ciziny a proto to je mezinárodní festival, aby tady někdo byl taky jako z ciziny, protože bez toho by to byla ústecká záležitost a to by bylo škoda. Nezbývá než doufat, že festivalu se bude dařit i na přes rok. Pořadatelé věří, že na festival příště dorazí také více diváků.